splášil. Na co jste použil ty peníze z tržby? Je to lům. Takže René plášil sám, vnikl do osobního vozidla značka Alfa Romeo. Z vozidla odcizil 4 kusy magnetofonových kazet v celkové hodnotě 197 korun. No Heleno, děkuji vám za balík, který jsem nedávno dostal. Ani nevíte, jakou jsem měl radost. Moc si těším, až přijedete. Napište mi, kdy to bude, ať mi to utíká. Je to lepší, když člověk čeká na něco, co ho potěší a z čeho má radost. Kromě vás tady nic takového není. Srdečně vás pozdravuji, René. Tak, René. Teď slavnostně předávám rektury. Jsem rád, že aspoň něco jsem udělal. Aspoň knížku jsem mohl napsat. Když už jenom věčně sedím. Mě akorát na té vase štve, že jsem tady zavřený, jo. Mám pochybu, že se to nějak změní. Jedině tím, že bych fakt už konečně začal dělat pořádnou trestnou činnost. Ten film je tvoje dílo, ne moje. Moje dílo? Já jsem jenom satyr. To není pravda. Ty témata tam vnášíš ty. Vnáším tam já témata na tvoje otázky, ale... Život je krásný, to je fakt. Doufám, že bude ještě lepší. To je jediné, co by jsem chtěl mít jasný. Mít jasnou svou budoucnost. Nebo o svém životě.